Radio.cz. Praštíme do toho v plném proudu s Alčou a s Kristínkou, mým hostem, a splněné dětské přání. Kristínko, takže vyplníte dětský přání. Pověs mi, jak to teda probíhá. Vypíšete výzvy, nebo lidi vám posílají sami přání pro ty děti. Potom teda někoho vyberete a realizace, jak to probíhá. Pověs. Tak když jsme se bavili o té gábince, tak nebudu napínat, to byl úžasný den, kdy vlastně patronem akce byl Martin Dejdar a gábinka, té bylo 15 let, měla dětskou mozkovou obrnu, čili byla na vozíčku, ale i přesto se přála stát se cvičitelkou lachtanů. No a my jsme se dopoledne tedy sešli i s Martinem, seznámili jsme je spolu, aby to pro ně bylo jednodušší, ta realizace potom, a přesunuli jsme se společně do cirkusového zázemí, kde se seznámila ještě s dánskou cvičitelkou Peri Pedersen a jejím lachtanem Teddy. No a společně natrénovali perfektní show, kterou potom předvedli v rámci takového rodinného programu normálně na veřejnosti, a gábinka byla prostě hvězda. Jo. Jak dlouho to realizačně trvá to zajistit? Kolik času dopředu na to potřebujete zhruba? No, na tyhle velká kola obvykle tak 2 až 3 měsíce, než všechno informačně dáme dohromady, všechny smlouvy doladíme, všechny spolupráce, připravíme to. Je to poměrně náročné, jak finančně, tak organizačně. A ten výsledek rozhodně stojí za to, viď? Určitě. A jaká výzva probíhá tak? Tak už za chvilečku, teď si dáme další výbornou muziku a Léto od 3 sester. Tohle